Přátelé, to, co vám teď řeknu, vás donutí přehodnotit vše, čemu jste dosud věřili. Dnes, 24. srpna 2025. A zítra se stane událost, která doslova rozdělí historii lidstva napřed a po. 25. srpna není jen datum v kalendáři. Je to kosmický kód, který se aktivuje jednou za 2160 let. Právě teď, zatímco posloucháte tato slova, se ve vesmíru děje něco neuvěřitelného. Planety se řadí do konfigurace, kterou starověcí astrologové nazývali Velkým křížem proměny. Mars vstupuje do přesné konjunkce s Plutonem ve znamení vodnáře a Jupiter tvoří trigon s Neptunem. Ale nejdůležitější je, že zítra v 3:17 moskevského času se stane něco, co se nestalo už více než 2000 letí. Cítíte to? Ten podivný pocit v hrudi, jako by se něco stahovalo a uvolňovalo. To brnění v konečcích prstů. Vaše tělo již reaguje na blížící se kosmické změny. Během posledních 24 hodin se vaše nervová soustava začala přenastavovat a připravovat se na kvantový skok vědomí. Numerologie tohoto data je prostě ohromující. 25 je 2 plus 5 rovná 7. Číslo duchovní dokonalosti. 8. měsíc je nekonečno ležící na boku a 2025 v součtu dává 9. Číslo dokončení cyklu a začátku nového. Když se všechna tato čísla spojí v jednom bodě času, otevře se portál mezi dimenzemi. Ale je důležité pochopit, že ne všichni pocítí tuto transformaci. Pouze ti, jejichž vědomí je již připraveno na rozšíření. Ti, kteří na sobě duchovně pracovali, budou moci tuto kosmickou energii plně využít. Pokud právě sledujete toto video, znamená to, že jste se sem nedostali náhodou. Vaše duše vás sem přivedla, protože jste jedním z těch, kteří musí projít touto proměnou. V posledních týdnech jste si možná všimli podivných snů. Sny tak živé a reálné, že když jste se probudili, nebyli jste si jisti, kde je sen a kde je realita. To je vaše duše, která se připravuje na přechod. V těchto snech jste dostávali zprávy od vyšších sil, pokyny, jak jednat v nejbližších hodinách. Nyní, když zbývají jen hodiny do velké události, vaše tělo začne vykazovat zvláštní příznaky. Můžete pocítit mírné závratě, jako by se země lehce kývala pod nohama. To je normální. Gravitační pole Země se skutečně mění pod vlivem planetárního vyrovnávání. Vaši blízcí by o tom měli vědět. Ne všichni jsou na takovou informaci připraveni, ale ti, které milujete, mají právo být varováni. Zítra v noci energie na planetě dosáhne takové intenzity, že lidé s nepřipravenou psychikou mohou pociťovat vážné nepohodlí. Bolesti hlavy, úzkost, nespavost. To je jen malá část toho, co se může stát těm, kteří nevědí, jak správně projít touto transformací. Řekněte jim o tomto videu. Ať se také připraví, protože pozítří v noci se svět navždy změní. A ti, kteří byli připraveni na změny, získají neuvěřitelné příležitosti pro růst a rozvoj. Už teď můžete zaznamenat, že čas plyne jinak. Včerejšek se zdál jako věčnost, ale dnešek uběhl jako jediný okamžik. Je to proto, že lineární čas se začíná rozpadat. Zítra vstoupíme do nové dimenze času, kde minulost, přítomnost a budoucnost existují současně. Vaše intuice nyní pracuje na plný výkon. Pokud cítíte nutkání něco udělat, někam jít, s někým si promluvit, následujte tyto impulzy. Vaše duše vás vede tam, kde máte být v okamžiku transformace. Všímejte si čísel, která vám dnes padnou do oka. Čísla aut, čas na hodinách, počet nepřečtených zpráv. Všechna tato čísla nesou poselství o vašem poslání v novém světě, který se začne formovat zítra. Dnes večer před spaním proveďte jednoduchý rituál. Zapalte svíčku a 3 minuty se dívejte na plamen. Plamen svíčky je portálem mezi světy a dnes je tento portál obzvláště aktivní. Požádejte vesmír, aby vám ukázal, co potřebujete vědět pro úspěšný přechod.
Nebuďte překvapeni, pokud se vám dnes v noci zdá něco neobvyklého. Sny v tuto noc budou prorocké. Ukážou vám fragmenty vaší budoucnosti po transformaci. Zapamatujte si každý detail, protože tyto obrazy se stanou mapou vaší cesty v nové realitě. Zítra ráno se probudíte jako nový člověk. Vaše oči uvidí to, co předtím neviděli. Vaše uši uslyší frekvence, které byly vašemu vnímání nedostupné. Vaše srdce bude tlouct v souladu s tlukotem srdce planety. Připravte se na to, že zítra se všechno změní. A pamatujte, že jste se rozhodli být tady v tuto dobu. Není náhoda, že vaše duše naplánovala tuto inkarnaci právě na toto období, abyste se mohli zúčastnit největší události v historii lidstva. To, co se stane s penězi zítra v noci, navždy změní finanční situaci ve světě. Zatímco většina lidí bude spát a nebude tušit, co se děje, energetické toky hojnosti budou přesměrovány k těm, kteří jsou připraveni je přijmout. A pokud pochopíte, jak tuto příležitost využít, váš život se v nejbližších týdnech radikálně změní. Numerologie, data 25. srpna 2025, obsahuje v sobě velmi silný finanční rok. Když sečteme všechna čísla 250 825, dostaneme 24, což nám nakonec dá šestku. Šestka v esoterické numerologii je číslo hmotného dostatku a harmonie mezi duchovním a fyzickým světem. Ale to není vše. Pokud se podíváme hlouběji, uvidíme, že v datu 25. ujte 225 je skryta formule přitahování bohatství 25, energie hromadění a znásobování. 8. měsíc symbolizuje nekonečný tok a rok 2025 v sobě nese vibrace nového začátku ve finanční sféře. Již dnes večer můžete začít s přípravami na přijetí tohoto peněžního toku. První věc, kterou musíte udělat, je očistit svůj prostor od energetických bloků, které brání přílivu peněz do vašeho života. Projděte si dům a odstraňte všechny věci, které ve vás vyvolávají pocit nedostatku nebo chudoby. Zvláštní pozornost věnujte jihovýchodní části vašeho domu. Toto je podle Feng Shui sektor bohatství. Právě v tomto směru se zítra v noci otevře energetický kanál hojnosti. Umístěte tam něco krásného a cenného. Krystal, rostlinu s kulatými listy nebo prostě krásný obraz s motivem prosperity. Vaše peněženka také potřebuje speciální přípravu. Dnes večer z ní vyndejte všechny drobné účtenky a nepotřebné karty. Nechte tam jen to, co skutečně souvisí s penězi. Vložte do něj novou bankovku nejvyšší hodnoty, kterou máte. Tato bankovka se stane magnetem pro přilákání ještě větších částek. Zákon přitažlivosti bude zítra v noci působit s neuvěřitelnou silou. Každá myšlenka na peníze, každá mentální představa vašeho finančního úspěchu se zhmotní 1000krát rychleji než obvykle. Proto je nesmírně důležité kontrolovat své myšlenky a vizualizace. Mezi 23. hodinou večer a 3. hodinou ráno budou energetické brány bohatství maximálně otevřené. Je to ideální čas pro provedení rituálu peněžní hojnosti. Vezměte 7 mincí různé hodnoty a rozložte je do kruhu, na stůl, do středu. Postavte sklenici s čistou vodou a zapalte zelenou svíčku. Posaďte se před tento oltář hojnosti a představte si, jak ze každé mince vychází zlaté světlo a naplňuje vodu ve sklenici. Tato voda bude nabitá energií bohatství. Po rituálu vypijte tuto vodu malými doušky a v duchu poděkujte vesmíru za hojnost, která již směřuje do vašeho života. Podnikatelům a obchodníkům přinese zítřejší noc obzvláště silná inspirace. Nápady, které vám přijdou ve snu nebo v okamžiku probuzení, se mohou stát základem pro multimilionový biznis. Určitě si dejte vedle postele blok a pero, abyste si mohli zapsat vše, co vás napadne. Pokud máte vlastní podnik, proveďte zítra večer energetickou očistu svého pracoviště. Otřete všechny povrchy slanou vodou. To odstraní nahromaděnou negativní energii,
která mohla blokovat finanční toky. Zapalte vonnou tyčinku z vůní z kořice nebo pomeranče. Tyto vůně přitahují peníze. Vaše bankovní karty a účty také potřebují energetickou aktivaci. Vezměte všechny své karty a podržte je v rukou. Představujte si, jak na ně přicházejí velké sumy peněz. Představujte si konkrétní čísla. Slyšíte zvuk oznámení o příchodu peněz na účet. V následujících hodinách je velmi důležité zbavit se mentálních programů chudoby, které se u vás mohly nahromadit během let života. Pokaždé, když se přistihnete, že přemýšlíte o nedostatku peněz, okamžitě nahraďte tuto myšlenku tvrzením o hojnosti. Místo nemám peníze, řekněte, peníze ke mně proudí nekonečným proudem. Zítra v noci, když energie transformace dosáhne vrcholu, proveďte meditaci na hojnost. Lehněte si pohodlně, zavřete oči a představte si, že jste obklopeni zlatým světlem. Toto světlo je energie peněz, která hledá toho, kdo je připraven ji přijmout. Cítíte, jak toto světlo proniká do každé buňky vašeho těla a přeprogramovává vás na frekvenci bohatství. Během následujících 21 dnů po zítřejší transformaci začnete pozorovat úžasné změny ve svém finančním životě. Nečekané zdroje příjmů, výhodné nabídky, splacení starých dluhů, to vše se projeví jako výsledek energetické přeměny, která nastane zítra v noci. Pamatujte, že bohatství není jen peníze. Je to stav vědomí, způsob myšlení, energetické naladění. Zítra dostanete jedinečnou příležitost přeprogramovat své podvědomí na frekvenci hojnosti jednou provždy. Využijte tuto šanci co nejefektivněji, protože taková kosmická okna se otevírají velmi zřídka. To, co se stane s vaším vědomím zítra v noci, přesahuje vše, co lidstvo dosud zažilo. Vaše duše obdrží nový operační kód, který odemkne schopnosti, o jejichž existenci jste ani netušili. Nejedná se o metaforu, ani o hezká slova. Jedná se o doslovnou přestavbu struktury vašeho vědomí na kvantové úrovni. Právě teď se vaše DNA začíná aktivovat pod vlivem kosmických frekvencí. Vědci znají pouze 2 aktivní vlákna DNA, ale ve skutečnosti má každý člověk 12 vláken. Zítra v noci dojde k aktivaci 3. a 4. vlákna, což zásadně rozšíří vaše smyslové a mimosmyslové schopnosti. První věc, kterou si v nejbližších dnech všimnete, je neuvěřitelné posílení intuice. Budete znát odpovědi na otázky, které jste ještě nestihli formulovat. Budete cítit náladu lidí na dálku, předvídat události několik dní předtím, než se stanou. Není to kouzlo, je to přirozené rozšíření lidských schopností. Vaše sny se radikálně změní. Stanou se vědomými, ovladatelnými a, co je nejdůležitější, informativními. Ve snu budete dostávat přímé zprávy od svého vyššího já, setkávat se s duchovními rádci, cestovat do paralelních realit. Každá noc přinese nové poznatky a odhalení. Meditace po zítřejší transformaci bude zcela jiným zážitkem. Pokud jste dříve potřebovali čas, abyste uklidnili mysl a vstoupili do stavu klidu, nyní se to stane okamžitě. Navíc v meditativním stavu budete dostávat konkrétní vize o svém poslání a životní cestě. Karma je energetický program zaznamenaný v jemných tělech člověka. Zítra v noci dojde k masivnímu vymazání karmy. Negativní programy nahromaděné v tomto a minulých životech budou vymazány. Doslova dostanete čistý list pro napsání nové historie svého života. To znamená, že chronická onemocnění, která měla karmickou povahu, mohou zmizet. Složité vztahy s lidmi se náhle urovnají. Finanční bloky, které vám bránily po léta, se rozplynou. Budete se cítit, jako byste se znovu narodili, ale se zachováním všech nashromážděných zkušeností a moudrosti. Vaše schopnost projevovat své touhy se 100krát zesílí. To, co dříve trvalo měsíce nebo roky, se nyní zhmotní během týdnů nebo dokonce dnů. Zároveň však vzroste i odpovědnost za každou myšlenku, každý záměr. Proto je velmi důležité očistit svou mysl
od negativity. Telepatické schopnosti se začnou projevovat již příští týden. Nejprve to bude vnímáno jako intuitivní porozumění myšlenkám blízkých lidí. Poté se dosah těchto schopností bude rozšiřovat. Budete se moci naladit na energii jakéhokoliv člověka bez ohledu na vzdálenost a získávat informace o jeho stavu. Energetické vidění je dalším darem, který se aktivuje. Po transformaci začnete vidět aury lidí, energetické toky v prostoru, místa síly. Svět se před vámi otevře v celé své energetické rozmanitosti. Pochopíte, proč se na některých místech cítíte skvěle a na jiných nepříjemně. Vaše spojení s přírodou se prohloubí až na úroveň přímé komunikace. Stromy, květiny, zvířata, všechny živé bytosti vám začnou předávat informace na jemné úrovni. Procházka lesem se stane skutečným duchovním zážitkem plným poselství a odhalení od přírodních duchů. Může se také projevit schopnost léčit jiné lidi. Vaše ruce se stanou vodiči léčivé energie. Pouhé položení rukou může zmírnit bolest, urychlit uzdravení a harmonizovat energetické pole člověka. Ale pamatujte, že s velkou silou přichází velká odpovědnost. Nejdůležitější změna se týká vašeho vnímání času. Lineární čas, na který jsme zvyklí, začne ztrácet svou moc nad vámi. Budete moci získávat informace z minulosti a budoucnosti, vidět vývoj událostí v různých časových liniích. Minulost, přítomnost a budoucnost se spojí v jediné multidimenzionální prožitky. Váš vliv na kolektivní vědomí lidstva se mnohonásobně zesílí. Každá vaše pozitivní myšlenka, každá meditace, každý akt lásky a soucitu bude vytvářet vlnové efekty, které se budou šířit na tisíce lidí. Stanete se aktivním účastníkem planetárního probuzení. Tvůrčí schopnosti se otevřou s novou silou. Spisovatelé získají přímou inspiraci Shora. Umělci začnou v barvách vidět nové dimenze. Hudebníci uslyší nebeské melodie. Jakékoliv tvoření se stane kanálem pro přenos vyšších energií do hmotného světa. Ochranné energetické pole kolem vás bude mnohem silnější. Negativní vlivy, zakřivení, energetické útoky se budou odrážet od vaší aury jako od zrcadla. Získáte přirozenou imunitu proti psychickým upírům a energetickým parazitům. Nejúžasnější je, že si začnete pamatovat své minulé životy, nejprve fragmenty ve snech a meditacích, poté stále zřetelněji. To vám pomůže pochopit skutečné příčiny mnoha událostí v současném životě a dokončit nedokončené karmické cykly. Po zítřejší noci již nebudete žít ve trojrozměrné realitě. Stanete se multidimenzionální bytostí, schopnou vědomně se pohybovat mezi různými úrovněmi existence. Fyzický svět zůstane vaším domovem, ale nyní budete vědět, že je to jen jedna z mnoha realit, ve kterých existuje vaše duše.